nepředpokládám, že SPD je zastáncem vstupu do eurozóny. Vy byste chtěli to referendum o této věci? Samozřejmě, je to nesmírně důležitá otázka. A tady od paní kolegyně po mé levici zaznělo, pojďme to těm občanům říct, že jsme se rozhodli. Já si myslím, že takhle k tomu prostě přistupovat nelze. Rozhodnout se mají občané, a to na základě objektivních informací. Oni se rozhodují ve volbách, pane kolego. Na základě objektivních informací rozhodují se ve volbách. Já vím, že si nepřejete, aby občané se pletli do vašeho rozhodování. Necháme mluvit pana Davida, prosím. Takže občané se mají rozhodovat na základě objektivních informací. A otázka, jestli euro je nebo není výhodné, tak je potřeba doplnit vždycky pro koho. Záleží na tom, jestli ta firma dováží nebo vyváží, za jakých podmínek, v jaké fázi. A jestli tady někdo bude říkat hystericky a populisticky, a my připomínáme tragickou situaci Řecka, které kdyby si ponechalo drachmu, tak vyšlo z té krize, do které se dostalo daleko příznivějším způsobem, daleko zdaleka tolik by nestratilo, nehledě na to, že tím, že budeme v eurozóně, tak budeme nést společnou odpovědnost i za rozhodování jiných, tím se úplně dostaneme mimo možnost ovlivňovat vlastní měnovou politiku, která, jak si uznávám, i teď se můžeme jen v malé míře ji regulovat, ale my bychom o ní přišli úplně. Takže referendum. To jsou důvody. Lidi si musí říct. Lidi si musí říct a musí být objektivně informováni, musí vědět, jaká to přináší rizika, jaké výhody, jaké nevýhody, a pak se mohou lidé rozhodovat. Ne, že my jim řekneme, že jsme se rozhodli. A že to bude tak. Jaroslav Bžoch.